Pěkné odpoledne, vítám vás na mé přednášce o Application Insights, což je takové mé oblíbené téma, o kterém mluvím docela často. Konec konců i tuhle prezentaci budu zakončovat takovým hezkým seznamem různých přednášek, který jsem měl, který si můžete pustit i ze záznamu, protože ta služba, o které budu mluvit, toho umí opravdu hrozně moc a dalo by se o tom mluvit dlouhé hodiny. A pro ten dnešní den jsem se rozhodl, že budu mluvit o těch úplně nejzákladnějších věcech, protože vím, že hodně vývojářů tu službu nezná, nebo o ní ví, ale má problém s ní vůbec začít nějak používat. Takže dnešní prezentaci si můžete stáhnout na stránce odkaž.mi/loguj. Budou tam i veškeré odkazy, které s tím souvisí. Všechno, o čem budu mluvit, dema tam žádná prakticky nebudou, protože to budu ukazovat na nějaké jednoduché aplikaci. To je spíše nějak pro ilustraci vaší. A to, čemu se budeme dnes věnovat, bude, co jsou to Application Insights, čemu tahle ta služba vůbec je, jak si ji nainstalovat, dát ji dohromady, aby vám fungovala. Budeme se bavit, nebo budeme si to ukazovat na moderních ASP.NET Core aplikacích, ale ty principy jsou hodně podobné, takže pokud používáte ASP.NET, MVC nebo WebForms, je to hodně podobné. Budeme pokračovat monitorováním dostupnosti, jaké tam jsou obecně možnosti, k čemu je to dobré, co tím můžete změřit a jaké to má úskalí, protože má to i své drobné nedostatky. Podíváme se, k čemu to budete moci pak použít, jak to vypadá v Azure portálu, jakým způsobem se s tím dá pracovat, co tam můžete pak vidět, co vám ta služba se sbírá. A podíváme se také na to, když už ty data se sbíráme, když budeme sbírat telemetrie o tom, co se děje v vaší aplikaci, jak se na ta data pak podívat ve Visual Studio. Pokud zbyde čas a bude to asi hodně těsné, tak si ukážeme ještě nějaké zajímavé možnosti, jak se na tu službu dále pak připojovat, třeba s Power BI nebo pomocí Excelu. Zmíním určitě restové API. Pokud nebudeme stíhat, tak minimálně to zmíním a na té stránce odkaž.mi/loguj najdete odkazy a odtamtud se budete moci v podstatě odpíchnout. Asi začneme tím, abychom si nějakým způsobem vysvětlili, co to jsou ty Application Insights. V první řadě je potřeba si uvědomit, že je to služba v prostředí Microsoft Azure, což na vás klade jeden takový pro někoho možná nepříjemný, pro někoho příjemný požadavek, a to sice, že tam musíte mít subscriptionu. Na druhou stranu, ta služba je zdarma, do určitých, řekněme, limitů, má to nějaké limity, ale ve své podstatě pro většinu vývojářských týmů je ta služba zdarma. Umožní vám sbírat telemetrie z vaší aplikace, takže tak, jako je to služba na Azure, tak k tomu existují SDKčka, která máte ve vaší aplikaci a ty vám umožňují posílat telemetrie do Azure. Je to multiplatformní služba, to znamená, že pokud máte SDKčko, programujete v PHPku, můžete použít SDKčko pro PHPko, pokud jste zvyklí na .NET, existují .NET SDKčka. Samozřejmě, pokud používáte Visual Studio, tak to, jakým způsobem fungují Application Insights, Visual Studio, SDKčko pro Application Insights pro .NET je asi taková nejlepší kombinace, protože se s tím prakticky nejpříjemněji. Můžete pomocí té služby pak sledovat výkon vaší aplikace, ať už jednotlivé požadavky můžete sledovat konkrétní endpointy. Z pohledu třeba MVC aplikací si můžete představit nějaké action metody na kontrolerech, nebo toho mohou být nějaké restové služby. Co je fajn, že na tou službou běží strojové učení, znamená, že vy sbíráte data, hrnete to do Azure a někde zatím se vám ty data zpracovávají a nějaká chytristika vám tam dokáže odhalovat různé potíže nebo potenciální problémy nebo problémy, které aktuálně nastaly. Vlastně i bez vašeho přičinění vám pak začnou chodit různé e-maily a upozorňovat vás na potíže, které tam mohly nebo nemohly nastat. Což mě třeba často i zafunguje. Mám to ověřený, že to funguje dobře. Ukážeme si pak i nějaké e-maily. V neposlední řadě jsem zmínil Visual Studio. Ta integrace je tam, neřekl bych úplně prvotřídní, má to své mouchy. Existuje tam pěkný průvodce, kterýho si ukážeme, jak se to dá hezky proklikat, nastavit a 90% to funguje bezchybně. Já jsem si připravil scénář, který bude fungovat skoro bezchybně, abych vám ukázal chybu, která se tam teď většinou objevuje, abychom si ukázali, na co tam můžete narazit a jak to vyřešit. A samozřejmě teda zmínil jsem integraci s dalšími službami, jako je právě Power BI.
nebo Excel, nebo cokoliv, vlastně, kterákoliv vaše vlastní služba, která dokáže zpracovávat nebo pracovat s nějakým restovým API. Trial zdarma. Odkaž mi lomeno Azure. Na té stránce se dostanete na Global Azure stránku, kde si můžete založit svůj account. Těch 170 € 30 dní berte s rezervou, protože se to mohlo změnit. Nekoukal jsem se teď, jaký je ten limit. Možná někdo z vás ví. Každopádně vždy, když se zaregistrujete, bude to po vás chtít kreditní kartu. To čistě proto, abyste si tam nevytvářeli desítky účtů. Dostanete za odměnu nějaký kredit, který můžete propálit na těch placených službách. A krom toho v Azure můžete používat služby, které jsou zdarma. Mezi nimi právě Application Insights. Možná víte, možná nevíte, existují různé cloudy. My nejčastěji pracujeme s tím Global Azure cloudem, nicméně cloud existuje ještě uzavřený azurovský pro Čínu, například pro německý region a tak podobně, kde je nějaká jiná autorita, která se o ta data stará. A co já vím, tak tato služba teď minimálně není v tom německém regionu. Používáte někdo Azure v China regionu? Tam nevím, jestli to je nebo není. Co se týče nějakých omezení, to první omezení se týká data retention, což není ani tak bolestivý. Týká se to toho, že data, která se vám sezbírají, teď si můžeme teda představit, že ta data, ty telemetrie mají ve finále podobu JSONu fyzicky, ukládá se to do Azure Storage. Vy k tomu nemáte by default přístup, pokud byste měli placený účet, tak si můžete na ta data sáhnout, můžete si je pak zpracovávat, což téměř nikdo nedělá. Po 90 dnech k těm datům nemáte přístup, což typicky nevadí, protože většinou, když pracujete s těmi Application Insights, tak vás zajímají trendy za poslední měsíc, někdy dva měsíce, ty tři měsíce si myslím, že jsou takový hraniční, anebo řešíte různé chyby, které vznikají ve vaší aplikaci a pak pracujete typicky třeba s obdobím jeden týden až 14 dní. Druhý omezení je nepříjemnější. Vlastně veškerá omezení, co se týče dat, se řídí službou Log Analytics. A to omezení je 5 GB zdarma, které tam máte k dispozici. Pod tím si asi nikdo z vás nic moc ani nepředstaví, kolik to vlastně je. Záleží na tom, jak máte rozsáhlou aplikaci, co se v té vaší aplikaci děje a kolik těch telemetrií se vám do Azure odesílá. A teď asi jediný způsob, jak s tím pracovat, je, že si necháte posílat ta data do Azure a řekněme, když začínáte s tou službou pracovat, tak po 14 dnech se podíváte na pricing. V pricingu té služby najdete i using, použití, kolik jste spotřebovali těch zdrojů. Takže z toho se dá docela dobře odhadnout, že pokud jste skonzumovali například 2 GB za prvních 14 dní, tak máte šanci, že se vejdete do těch 5 GB. Pokud by vám to nestačilo, tak dá se s tím pracovat. Tou první možností je, že použijete nějaký telemetry sampling nebo processing. Sampling spočívá de facto jenom v tom, že nějakým způsobem si stanovíte hranici, za kterou už, řekněme, nechcete ty telemetrie sbírat, řeknete, chci sbírat 90% telemetrií a ty ostatní chci odříznout, protože oni se typicky opakují. Když to máte v aplikaci chybu, tak ta chyba je tam třeba 100x. A se furt opakuje dokola. No a co tam vlastně stane, že to, co je společné pro tu chybu, pro tu konkrétní telemetrii, třeba exceptiona, tak k tomu se přiřadí de facto jenom nějaký, řekněme, nevím, jak se to jmenuje, items count, nebo něco takový, jako speciální property, a ten jenom říká, kolikrát vlastně tam došlo k tomu výskytu. Takže vy těch dat máte v Azure málo, ale nepřicházíte o tu globální statistiku. Když se pak díváte na trendy, tak vidíte opravdu reální čísla. Má to ještě pak nějaký úskalí, ale k tomu se pravděpodobně ještě dostaneme. Druhou možností je telemetry processing. To je varianta, kterou použijete přímo ve vašem kódu, kdy vy máte možnost nad každou tou jednou telemetrií, tím jedním datovým objektem, ať je to výjimka, nebo je to požadavek, který přišel na server page view, tak to, co vy můžete udělat, že na každou tu telemetrii si sáhnete a rozhodnete se, jestli je pro vás zajímavá a eventuálně ji zahodíte. Takže typicky, když tam máte takový hezký příklad, že jo, máte tam závislost, třeba volání do SQL databáze, který trvá typicky hodně krátkou dobu, dopadlo úspěšně a vás to nezajímá, tak ho můžete zahodit. Samozřejmě jakékoliv zahazování těch dat předpokládá, že víte, že to děláte a v později, když děláte nějakou analýzu, tak to musíte vědět, musíte s tím počítat.
čemu jsou ty Application Insights tedy dobré? Jednak můžete monitorovat dostupnost webových aplikací a webových služeb, a to jenom, nejenom svých, ale vlastně i nějakých vašich partnerů. Můžete analyzovat závislosti, což si představte tak, že když vám odejde požadavek na server, tak v rámci toho požadavku jsou typicky nějaké závislosti. Připojíte se na cizí API, připojíte se k databázi, stáhnete obrázky z Azure Storage. To všechno jsou závislosti, které jste schopni analyzovat. Výjimky, to je asi to nejdůležitější, proč tu službu hodně lidí používá, hodně vývojářů, protože chce vidět, jaké aplikační výjimky vznikají. Ať už na straně serveru, anebo třeba i na straně klientské. Máte HTML stránku, používáte JavaScript, máte Ajaxová volání, tak jste schopni zase pomocí této služby odhalit, jaké chyby tam vznikají, podívat se, jaký mají uživatelé prohlížeč, operační systém a tak dále. Můžete odesílat i vlastní telemetrie, byť ty Application Insights nainstalujete a nemusíte dělat prakticky nic, nasadíte to do Azure nebo na váš vlastní server a on vám to začne sbírat data, tak nic vám nebrání v tom, abyste si sáhli do toho zdrojového kódu a poslali si tam něco svého. Takže pokud vám někde vzniká výjimka a vy nevíte proč, tak typicky si třeba dáte do try catch bloku a v tom catch bloku si dopošlete ještě nějaké další telemetrie. Můžete si tam třeba serializovat objekty, dát si tam telemetrii typu event, kterou pak můžete sledovat, jak často vám vzniká a tak dále. Co si tady budeme ukazovat, jsou různé alerty a práce s metrikami. Těch metrik dneska Azure jako obecně docela velké množství. Dříve to bylo spíše doménou jenom této služby Application Insights, že jste sledovali metriky typu počet requestů za sekundu, počet výjimek, které vám tam vznikají a tak dále. Dnes se to týká de facto všech služeb. Dneska už je to samostatná služba Azure Alerts, kde můžete sledovat, kolik máte konzumaci operační paměti na vašich serverech. Z hlediska databáze můžete sledovat, kolik máte ve vaší SQL Azure databázi obsazeného prostoru, kolik tam máte dedlocků a tak podobně. Takže je to obecná služba, netýká se to jenom Application Insights, ale ukážeme si, jak si dá nastavit a používat. Jak to vlastně funguje? Abychom si ještě zatím představili, co jsou to ty telemetrie. My se na to můžeme dívat tak, že ta telemetrie je něco, co se nám posílá z té naší aplikace, ale můžeme se bavit o těch telemetriích jako o nějakých objektech. My si představíme takovýto typický scénář, začínáme webovým testem. Webový test, to znamená, posílám jednoduchý ping na nějakou webovou stránku, chci si ověřit, jestli je dostupná, čekám, že mi to třeba vrátí 200, to je pro mě dostačující. Tak mi odejde na ten server request, na tom serveru se s tím něco bude dít. Můžeme narazit na nějaký takovýhle řádek, repository get all. Tam se mi stahují data, dochází tam k vzdálenému volání, což je závislost do databáze. Ta nějak odpoví. Úspěšně, neúspěšně, data se vrátí, nevrátí. Každopádně to trvá nějaký čas a ten čas je vlastně metrika. Je to nějaký čas, který to trvá. Pokud mi tam dojde k výjimce, tak já si odchodím v tom catch bloku a můžu si tam přidat nějakou vlastní exceptionu, doplněnou třeba o vlastní vlastnosti, nějaké další. Přidám si tam trace. Tak pokud to tady zrovna nemám žádný vstupní argument, ale kdybych tady nějaký měl, tak bych si ho mohl tady zatrasovat, abych věděl, co tam vůbec šlo do té databáze. No a zároveň tím, že je to závislost, tak pokud mám dobrou konstelaci .NET frameworku a dobrou konstelaci Application Insights SDK, tak mi to dokáže říct, jaký tam odešel konkrétně SQL dotaz. No a vrátí se mi response na klienta, dostane to prohlížeč, mile mi to zpracuje, sparsuje mi, vykreslí mi HTML a v rámci toho mi zase vzniknou pravděpodobně třeba nějaké Ajaxové requesty zase na ten server a zase to kolečko běží znovu. No jenom jste si představili, že zatím vším vznikají mraky různých telemetrií. To, že si uživatel otevře prohlížeč, zadá tam URL vaší aplikace a dá Enter, může znamenat, že vznikne 10, 100 nebo třeba taky 500 telemetrií. Všechny ty telemetrie se zároveň propojují, ta služba vám je dokáže provázet pomocí jakéhosi Operation ID a pro vás to pak znamená, že když analyzujete ty samotné telemetrie, co si ukážeme, tak je vidíte v souvislostech. Vidíte, že tam byl ten požadavek, vidíte, že tam máte ten trace, vidíte, že tam bylo to volání do té databáze. No a poslední, jak to tady rozchodit,
Tak teoreticky je to jednoduché, protože pokud používáte Visual Studio, je tady někdo, kdo nepoužívá klasické Visual Studio for Windows. Tam je to jednoduché. V těch současných verzích kliknete pravým tlačítkem na název projektu, dáte Add Application Insights a rozobrazí se vám průvodce, jenom, kde jenom naklikáváte, přihlásíte se. A jak si ukážeme, je to prostě otázka pár minut. Ono to za vás udělá několik dalších věcí. Já o nich úplně nebudu mluvit nějak do hloubky. Měl jsem na to zase přednášku, kde jsem vyloženě mluvil hodinu o tom, co se stane, když vznikne ta telemetrie od momentu, kdy vznikne, až do momentu, kdy odejde do Azure. Takže tady, pokud si dohledáte, bylo to na VUGu v Brně, tak pokud vás zajímalo, jak to funguje na pozadí, tak tam je to docela dobře vysvětlený, si myslím. Co se týče dalších možností, ono totiž to, jaké se sbíráte telemetrie, to, jak budou přesné a to, co v nich bude, docela dost závisí na tom, jakou máte verzi .NET frameworku. Nebo také, kde třeba máte zahostovanou vaší aplikaci. Dalo by se říct, že čím jste jakoby modernější, tím víc dostanete. Pokud nejste zase moderní moc teda. Protože jako když už pak máte třeba ASP.NET Core, tak tam už jsou přeci jenom zase nějaká omezení, byť teda ve verzi ASP.NET Core 2.1 je to schopný sbírat všechny ty takový ty suchý telemetrie ve vaší aplikaci, ale dneska Microsoft hodně investuje úsilí do toho, aby tam bylo nad tím právě ten machine learning, aby tam bylo nějaká téměř real-time diagnostika a tak podobně. A to třeba v tom ASP.NET Core někdy ještě může chybět. Jsou to nějaký pokročilé věci, které se plánují do verze 2.2, ale 90% toho podstatného tam prakticky najdete. Myslím si, že asi největší omezení byste mohli mít v případě .NET frameworku verze 4.5 a starší. U těch novějších už většinou se sbírá většina telemetrií. Dá se to pak různě dohánět pomocí status monitorů, což je jednoduše řečeno desktopová aplikace, kterou si nainstalujete na webový server, nakonfigurujete ji, řeknete jí, jakou má sledovat aplikaci, kterou máte na IIS, přihlásíte se proti vašemu účtu, který máte v Azure, proti dané Application Insights službě a ten status monitor dokáže tu aplikaci dokonfigurovat. On například to, co byste dělali ve Visual Studio, že byste tam prostě přidali ty Application Insights přes průvodce, tak ten status monitor dělá něco podobného. Takže i když nemáte vůbec přístup k aplikaci, někde vám běží dlouhý roky a chtěli byste ji sledovat, taky bez té možnosti Visual Studio plus SDK dokážete pomocí toho status monitoru tu aplikaci sledovat. Zase nebudu tenhle ten scénář procházet do podrobností, protože byla nedávno konference, která se jmenovala Update Legacy aplikací a tam jsem zase mluvil o tom, jak ty Application Insights používat v různých legacy aplikacích. Takže kdybyste měli potřebu monitorovat třeba aplikace, které nemáte pod kontrolou, tak tam najdete zase k tomu něco více. Pokud jste na Azure, tak tam se dá spustit Azure Extension a nainstalovat v případě služby App Service a zase ta Azure Extension tam za vás dokáže udělat nějakou dodatečnou konfiguraci a pomoct vám s tím sběrem telemetrií. Ukážeme si to teď všechno prakticky. Víceméně zbytek mojí přednášky už bude jenom demo. Že už se děsím, co všechno nebude fungovat. Tak, začneme asi tím, že si ukážeme, jak ty Application Insights můžete vytvořit přímo na Azure. Takže řekněme, že máte Azure účet, tak buď to někde v menu nebo pomocí All Services si najdete Application Insights. A já už tady nějaké mám. Vy si budete přidávat pravděpodobně novou úplně, kde jenom vybíráte název té služby, vyberete si, o jaký se jedná typ aplikace, kde víceméně asi budete vybírat tu webovou aplikaci ASP.NET Core. Dají se tím monitorovat, neomonitorovat. Nějakým způsobem se dá pracovat i s WinForms aplikacemi, jenom je to trošku těžší. A poslední, co uděláte, že si vyberete nějakou resource groupu, do které si tu službu zařadíte a lokalitu, ve které vám ta služba poběží. Je pak třeba akorát myslet na to, aby vám do té, řekněme, do té to úložiště nechodily nějaký citlivý data. Já už tu službu mám tady vytvořenou, protože ne všechny věci vám budu schopen ukazovat úplně v reálném čase. Ono to vždycky trvá, než se to propíše do toho Azure, takže většinu těch věcí mám už připravenou. Když si založíte tu službu,
tak bude vás zajímat takzvaný instrumentation key. Ten instrumentation key je unikátní pro každou Application Insight službu a vy, když budete konfigurovat SDKčko, prakticky je jedno, jestli v PHP nebo v .NETu, tak budete potřebovat ten instrumentační klíč. Aby když odejdou na API ty vaše telemetrie, tak aby to bylo nějak spárovaný. Takže tomu je jedinému potřeba věnovat pozornost. Když si založíte tu službu, tak tam prakticky vůbec nic není. A bez toho, aniž byste zasáhli do vaší aplikace, tak můžete si nastavit monitoring dostupnosti. To je asi nejjednodušší. Ten důvod, nebo to, co dostanete, když ten monitoring budete mít, je přehled dostupnosti vaší aplikace v nějakých časových intervalech od 20 až do 72 hodin, kde vidíte dostupnost. Tady například dostupnost 98% jenom, v těch posledních hodinách je to 100%. A tohoto, co tady vidíte, je název testu. To je jeden konkrétní test, který kontroluje jednu konkrétní webovou stránku, jednu URL. Zároveň, když si to rozkliknu, tak se můžete všimnout, že tady mám ještě testovací lokality, kde já de facto si můžu vybrat, z jakých datových center, kde běží Azure, chci posílat ty ping testy. Odkud chci posílat ty ping testy? Vidíte, že třeba tady v tom France Central mám 100% dostupnost a tady jenom 98%. Takže můžu takhle hezky sledovat, jak tam mají přístup uživatelé z různých center nebo lokalit. A když si to pak zase ještě rozkliknu dál, tak se pak můžu podívat i na ty jednotlivé výskyty těch testů. Kdybych měl tady nějaké vidět zfailované za poslední dobu, tak bych si tady mohl ten test vybrat a viděl bych, proč tam došlo k té chybě. Jak ten test vypadá nebo co to umí? No, toho moc neumí. V podstatě jediné, co tam budete potřebovat zadat, je název té stránky, té URL, kterou chcete sledovat. Vyberete si frekvenci, která je relativně striktní, 5, 10 nebo 15 minut. A lokality, ze kterých chcete sledovat tu URL. Nebudeme si to rozklikávat. Zajímavý jsou až tady ty success criteria, kde si můžete vybrat, jaký status code očekáváte, typicky tady 200, OK. A můžete sledovat i content, typicky u webových služeb, pokud by vám to mělo vrátit nějaký stavový, řekněme, kód k té 200 doprovodný, tak tady můžete sledovat i konkrétně content. V případě HTML stránek je to HTML, který vidíte. Tak, to je vlastně dostupnost. Tím jenom monitorujete tu dostupnost. Buď to vaše stránka je, nebo není dostupná. A teď můžete nastavit nad tím alert. To je vlastně to, když ta stránka dostupná není. Čili já tady můžu říct, že pokud v jedné lokalitě, alespoň v jedné lokalitě, v nějakém pětiminutovém oknu nebude ta moje stránka dostupná, tak si můžu nechat poslat e-mail buď to na administrátora subscriptiony, nebo přímo na mě. Ten e-mail, teď zase musel bych tu aplikaci schodit a museli bychom čekat, co to bude dělat, takže to mám připravený tady. Ten e-mail vypadá zhruba nějak takhle, přijde vám e-mail vlastně do schránky, máte tam informaci, že test s názvem form v Application Insight služby iMedis selhal, ten test sfailoval v jedné lokalitě za posledních 5 minut. A pokud se všechno napraví, což je takový typický scénář, že oni vám přijdou dva e-maily, rovnou vám přijde e-mail, že došlo k chybě a už je to opravený, protože tam došlo k krátkodobé nedostupnosti. Tak to vypadá takhle. Máte tam pak zase success, že už je všechno v pořádku. Ta testovací frekvence, jste si všimli, že tam 5 minut. Zároveň je tam ještě zatím mechanismus, který vlastně řeší, že ono, když to ten test udělá, tak ono to udělá, mám pocit, asi trojmo. Až když to trojmo neprojde, když tam 3 požadavky neprojdou, tak je ten test označený jako neúspěšný. Má to ještě jednu nevýhodu. On ten test zhruba každých 5 minut proběhne, ale když selže, tak vám ten e-mail nepřijde hned. Ta notifikace, to, že ta služba to zaznamená, může mít v praxi, já bych řekl, tak 2minutovou prodlevu, možná i větší. Čili kdyby vám to ukazoval, tak těch 5 minut by nám asi nestačilo. To jsou e-maily, tam je to jednoduchý. Pod tím e-mailem ještě naleznete webhook. Ten webhook, když se podíváte, je zase URL. To, co ono to umí udělat, je, že místo, aby vám to poslalo e-mail, tak vám to pošle HTTP požadavek typu post, jako payload, nebo řekněme, jako ten request body je JSON, který obsahuje informace o tom konkrétním testu a pošle vám to na vámi definovanou URL, což já mám tady předpřipraveno.
to schéma, kdybyste po něm pátrali, tak se to dá tady prokliknout pod tímhle tím odkazem a přímo ho tady vidíme. Vypadá to nějak takhle. Nevím, jestli je to dobře vidět, ono je to všechno malý, ale bohužel v tom Azure scrollovat nemůžu. Tady v prohlížeči aspoň to můžu zvětšit. Takže tady například vidíte status, že byl activated. Ve chvíli, kdy ten test už začne být zase úspěšný, když se to napraví, tak vám přijde zase další notifikace a tam už je resolved. Mám pocit, že se to jmenuje resolved. Úplně stejným způsobem lze třeba sledovat právě počet deadlocků v SQL databázi a tak dále. Není to jenom věc Application Insights. A co s tím tedy? No, mohli byste si složitě napsat nějakou vaší vlastní službu, která by byla schopná konzumovat tyhle ty requesty, zpracovat je a nějak na to reagovat. Já na to docela používám s oblibou službu Logic Apps, která je taky dostupná v Azure, která je taky do určité míry zdarma, záleží na tom, kolik požadavků tam chodí a co ta služba umí. Ale ta služba Logic Apps spadá do nějaké kategorie, řekněme, serverless computingu. Možná jste slyšeli o Azure Functions, což je služba, která umí udělat to, že zareaguje na nějakou událost tím, že provede konkrétní kód. Tahle ta služba Logic Apps je trochu jednodušší, ona také reaguje na různé události, přidání souboru do blob storage, odpálení nějakého HTTP requestu, který vám ta služba připraví, může to být, že vám dorazí e-mail a tak dále. A když se spustí ta událost, tak se vám spustí kroky, které vy si nadefinujete, nějaké business flow. Umí se to připojovat proti různým službám, třeba Dropbox, Gmail, Office 365 a tak dále. Umí to dělat takové věci, že vám prostě přijde e-mail, tak si vezmete přílohu e-mailu, uložíte si to do storage, pošlete někomu notifikaci a tak dále. A v posledních letech, no spíše měsících, se tam integrují stále další a další služby. Dřív tam byla třeba na odesílání SMS zpráv jenom Twilio, dneska už tam jsou, myslím, že 3 poskytovatelé. Takže je třeba dobrý nápad místo těch e-mailů použít tuhle službu Logic Apps a nechat si poslat SMSku. Celé to flow pak vypadá zhruba nějak takhle. Mám tady připravený trigger. To je vlastně ta odpalovací událost. A ta služba mi vystavila HTTP nějakou adresu. Tuhle tu adresu, když zavolám, tak ta služba se mi aktivuje a dojde k druhému kroku. A tím druhým krokem je, že tam mám konektor na poskytovatele, který odesílá ty SMSky. Tady mám asi nějaký Nexmo. A v tu chvíli si můžu nechat na svůj telefon poslat zprávu, která získá informace o tom, co se v té službě stalo. Což já vlastně získám z tohoto payload schéma. To je to, co mi tam chodí. Takže kdybychom to vlastně zkusili, můžeme to jenom nasimulovat, protože bohužel, jak říkám, dělat výpadek na té službě nemá smysl, ale když to odpálím, tak je schopná ta služba, pokud to všechno funguje, ještě jednou manuálně odpálit ten trigger. Teď simuluju to, že tam odešel teda ten požadavek ze služby Application Insights a ta služba Nexmo dostane informaci a přijde mi SMSka prakticky okamžitě. Čili to je monitoring dostupnosti a s tím související monitoring nějakých dalších metrik. Tak, od monitoringu se přesuneme dál. Asi začneme tím nejklasičtějším, řekněme, scénářem, abyste viděli i to monitorování nebo to sledování, co se děje v HTML stránkách obyčejných. Tak pojďme tím nejjednodušším scénářem začít. Spustím tady aplikaci. Ta aplikace je úplně, řekněme, jednoduchá. Skládá se ze dvou částí. Tou první částí je tento formulář. Ten formulář, když se odešle, tak mi to přijde někam na server. Je to testovací formulář, přijde mi na server požadavek a já s tím něco dál dělám. S tady tím konkrétně dělám to, že si to uložím do databáze, nechám si vystavit fakturu, poslat e-mail na nějakého zákazníka, poslat dodatečný e-mail a hotovo. Takže nějaké flow. To je ten formulář je by default suplovaný ve skutečnosti Ajaxovým requestem. Ale zákazník, řekněme, nebude si instalovat Postman nebo Fiddler nebo něco, čím bude simulovat ty requesty, tak já mu připravím takovýhle formulář. A to, co já bych chtěl, je sledovat, co se děje na tom formuláři.
je to HTML stránka, nic zajímavého to není. Můžou tam být JavaScripty, JavaScriptové chyby tady teoreticky. Pokud si tedy sledovat tento formulář, tak půjdu do té služby Application Insights. A tady musím teďka jenom najít. A ještě availability, to já pozavírám. A zajímat mě bude Getting Started, což je mimochodem takový, řekněme, místo, kde můžete začít, kde si můžete přečíst o tom, jak tu konfiguraci služby udělat téměř manuálně. My použijeme ten druhý bod, diagnostika client-side aplikace. Vůbec teď nepředpokládám, že je tam zatím nějaký backend a pokud tam nějaký je, tak mě vůbec nezajímá. Takže mám tady připravený kód JavaScriptový. Můžete si všimnout, že tady ten instrumentační klíč, který jsme si ukázali, ten identifikuje tu moji Application Insights službu. A když to tu máme tak pěkně sformátovaný, tak mi tady vzniká nějaký Application App Insights objekt a rovnou by se tady měl někde na konci nad ním volat metoda track page view, která vlastně vytvoří telemetrii typu page view. Je to takhle manuálně. Takže já si to skopíruju a půjdu do zdrojáku té aplikace, to znamená typicky do layout, co se HTML, nebo nějakého layoutu, master page, pokud je to jenom HTML stránka, tak třeba index HTML, cokoliv. No a vlepím tam ten kód. Když tu aplikaci spustím, tak tam ten kód mám a automaticky je mi to schopný sbírat různé ty page view. To znamená, takovýhle každý zobrazení mi to dokáže sebrat, říct, jaký ten uživatel má prohlížeč, jaký má operační systém a tak dále. Umí to sbírat i různý JavaScriptové chyby, takže kdybych tady napsal nějaký klidně syntaktický nesmysly, a můžeme začít nějak teda normálně. A teď tady můžeme napsat nějakou blbost. Je to dostatečná blbost? Já myslím, že jo. Takže já to ještě nebudu refreshovat, protože to trvá dlouho, než se to sebere. Nebo můžeme to refreshnout, proč ne? Ať se nám tam ty telemetrie posílají zatím. Ta doba, než se to tam projeví, trvá někdy půl minuty, někdy to trvá minutu. Ono tomu leckdy pomůže, když se nad tím zavolá ještě metoda flash, ale nefunguje to úplně spolehlivě. Hned na to navážu dalším příkladem. I v tom JavaScriptu můžete sledovat různé chyby, odchytávací výjimky. Pokud byste tady měli nějaký, zase já tady napíšu jenom tohleto třeba, pokud byste tady měli nějaký smysluplný, nebezpečný kus kódu, nějakou inicializaci, čehokoliv, tak tady normálně můžete použít try catch. Akorát samozřejmě musíte být JavaScriptově zdatní, ne jako já. Jo, takže normálně tohoto můžete takhle použít. Tady by vám třeba mohla vzniknout chyba s barvitou představivostí. A tady dostávám X, to je nějaká tady exception, nějaký ten objekt. A mám k dispozici App Insights. A jsme si ukázali, že je na tím metoda track page view. A stejným způsobem si na tím můžu zavolat track exception a přidat tam tu chybu. A úplně stejně můžu říct track event. A napsat, že uživatel to zvoral. Stejně tak tam fungují ještě další události. Vždycky to začíná tím track a něco. Jo, čili tady tím způsobem si můžu i přímo z té klientské strany posílat nějaký vlastní telemetrie. Takže to zase narefreshuji a půjdu teďka do Application Insights. Tak teď se chci na to podívat. Tak na to použiju záložku Search. Tady ta záložka vám umí zobrazit všechny ty jednotlivé výskyty, ty jednotlivé objekty, ty telemetrie. Můžeme to nazývat jako telemetrie. Zatím vidíte, že tady page view, to jsme si tam vytvořili před malou chvílí, to bylo jenom zobrazení toho formuláře. Za chvilku by se tam měly už objevit i nějaké výjimky. Protože tam vidět nejsou a trvá to delší dobu, tak já zkusím se scrollovat, jestli tam neuvidíme někde něco staršího. No a exception tam byla, ale to byla jiná, to není to, co jsem vám chtěl úplně ukázat, tomu se ještě dostanem. Jo, třeba tady nějaký unexpected token, tak to je typicky JavaScriptová chyba.
kde se to dá pak takhle rozkliknout. A přímo tam vidíte tu danou chybu, že to vzniklo na nějaké dané stránce. A přímo tady vidím, i když si tady dám show all, tak tady vidím i IP adresu, která je teda v mém případě 0, localhost. Mám tady Windows 10, mám tady konkrétní prohlížeč. Ty chyby tam doběhnou samozřejmě, ale ono to trvá prostě nějaký čas, takže možná teď, když dám refresh, tak už vidíte, že tam jsou i ty exception, DDS is not defined. Čili to je ta klientská stránka, to není nějak zajímavý. Ale pokud používáte třeba HTML plus JavaScript, tak věřím, že i tohle můžete využít. Teď si teda přepněme do režimu, že budu do té aplikace chtít ty application insights nainstalovat kompletně. Nejenom tedy, nechci sledovat jenom to, co je v těch HTML stránkách a ty výjimky, které tam třeba vznikají, ale chci se dívat i na tu serverovou stránku, jestli tam nevznikají výjimky, jaký tam jsou závislosti a tak dále. Teď si ukážem toho průvodce. Tahle ta služba, nebo tahle ta webová aplikace je napsaná v ASP.NET Core, což nemění nic na postupu, že na projektu kliknete pravým tlačítkem a vyberete si Add Application Insights Telemetry. Podle toho, jaký typ aplikace máte, tak tady ten konfigurátor, průvodce, dokáže vám tam vytvořit všechno, co by mělo být potřeba pro to, aby se ty vaše aplikace začaly sledovat a aby se vám ta telemetrie odesílala do Azure. Teď si to ukážem, ten postup, a jestli to vyjde, tak to nebude fungovat. A upozorníme na nějaké věci, na které tam můžete narazit. Takže teď se přihlašuju proti Azure, abych buď to si vytvořil novou Application Insight službu, anebo se připojil na to, co jsme si tam připravili. Takže přihlášení, teď to bude chtít ověření. To schválíme. Ale bohužel, jako často, když do toho Visual Studia vstoupíte, tak to po vás bude chtít pořád dokola to ověřování. Tak, teď mě to ověřilo, už to načítá subscriptionu a mohlo by se to zavřít. A to nechci zavírat sám. Tak jak? Já to teda musím zavřít. Musím se bál. Jo, s tímhle jsou trable někdy, no. Bohužel tohle je krok, přes který se musíme nějak dostat. Takže ještě jednou. Schválit. Jsou nějaký Wi-Fi, ne? A do třetice. Budíš mi utěchu, že já ten autentizační server nedělal. Tak. Schválit. Jak už to trvá dlouho, teď už to bude fungovat. Ne, že bych vás chtěl odrazovat od dvoufaktorové autorizace. No. Takže znova přihlašování. Za chvilku tam uvidíme tu moji subscriptionu a tu samotnou službu. Možná. Teda nevím, jestli něco uvidíme. Začínám trochu pochybovat. A uděláme to možná úplně ručně. OK, uděláme to ručně, protože tohle asi nikam nepovede. Akorát vám nebudu moc pak ukázat některé věci, jak tam funguje propojení. Nebo můžeme jako ještě jednou to zkusit udělat přes tohle konfigur. Ale... No, já vám to ukážu ručně. To bude jednodušší. Kdyby to fungovalo, tak by to za vás udělalo několik kroků, který si teď teda naznačíme nějak ručně, abyste měli představu, co to udělá. Protože ono, kdyby to fungovalo, tak to některé ty kroky neudělá.
První věc, co by to mělo udělat, že vám to tam přidá SDKčko. To znamená, že pokud to budeme dělat ručně, tak bychom si museli zeditovat CSPROJ a přidat si tady nový balíček, který se bude jmenovat Microsoft Application Insights ASP.NET Core, doufám. Doufám, že nebudu ještě muset hledat název balíčku, jak se jmenuje. Další věc, kterou by to mělo udělat, že vám to sáhne do AppSettings JSONu a vytvoří vám to tam novou část. Většinou to hodí někam na konec a udělá to, anebo víte co, ještě aby jsme nestráceli čas. A, tak to uděláme ještě jinak. Protože to by trvalo hodně dlouho. Tady nikdy undo zahodí. Undo changes. A já jestli tam někde final branch, že bych to rovnou ukázal, jak to vypadá hotový. A jenom si to ukážem. Jo, mám tady final. Čili do té konfigurační sekce AppSettings.json vám to přidá Application Insights Instrumentation Key, který už teda známe. To je ten instrumentační klíč zase pro synchronizaci. Další věc, kterou vám to udělá, je Use Application Insights do program CS. Tohle vám neudělá úplně pokaždý. To je právě takový ten drobný zádrhel. Tohle vám má zaregistrovat služby, nebo řekněme ty servisy Application Insights. Často to zapomíná, takže zkontrolovat, pokud to budete konfigurovat přes to Visual Studio, jestli vám to tady opravdu ten řádek Use Application Insights přidalo. A další věc, v layoutu CSHTML, nebo v layoutu vaší stránky podle typu projektu, v případě ASP.NET Core to už umí inject JavaScript snippet, což je speciální objekt pro Application Insights, a měl by tam být řádek HTML raw snippet full script, který vám tam vygeneruje ten JavaScriptový kód. Tohle se tam taky občas nezobrazí, takže zase doporučuji si to raději zkontrolovat, co to všechno udělalo. Pokud máte klasický ASP.NET aplikace, tak to dělá, dá se říct, analogické změny. To znamená, tady se používají middlewary, v ASP.NETu se nepoužívá middleware, třeba u MVC aplikace nebo u jakýchkoliv jiných aplikací se vám tam zaregistruje handler, takže vám to zedituje webconfig. Když jsme si na začátku ukazovali třeba ten status monitor, nebo říkali jsme si, že je možný použít status monitor a nainstalovat si ho na váš server, tak ten by udělal to samý. On by si tam našel ten webconfig a zaregistroval by vám tam handler. Stáhnul by vám SDKčko, připravil by vám tam DLLka a udělal by vám vlastně to samý, co by to mělo udělat i to samotný Visual Studio. Čili teď v tuhle chvíli to máme zkonfigurovaný. Za normální okolností byste tady jenom klikali. A zase ve finále, když to zkompilujete, tak už teď v tuhle chvíli taková aplikace vám bude fungovat, automaticky vám to bude odesílat telemetrie do Azure. Nemusíte tam nic dodatečného k tomu konfigurovat. Můžeme to tady párkrát hitnout, aby se tam zase něco poslalo. Čas ještě dobrý. Tak a teď co s tím? Takže když se zase přesuneme na stranu toho serveru, otevřeme si Home Controller, což je tenhle ten formulář, tak zase si můžeme ukázat nějaký custom telemetry. Já už to tady mám připravený, tím, že to nefungovalo úplně krok za krokem, tak si ukážeme přímo ten kód, ušetříme nějaký čas pak na další věci. Pokud mám někde metodu, například tady mám metodu zase pro nějaký demo účely metoda getError, metoda getError dostane objekt a vyhodí výjimku. Tak, pokud je to, řekněme, nějaká problémová metoda, tak já si ji zase mohu obalit do try-catch bloku a můžete si všimnout, že podobně jako jsme to dělali v tom JavaScriptu, tak i tady mám k dispozici nějaký metody nad vytvořenou instancí telemetry klientu. To znamená, vytvořím si telemetry client, mám to tady jako TC, ten telemetry client automaticky použije veškerou konfiguraci té služby Application Insights. Ta konfigurace se mi tam vytváří po startu aplikace. Ono si to samo najde, řekněme, je tam nějaká výchozí konfigurace, samo si to najde ten AppSettings.json. V případě, že používáte ASP.NET aplikace, tak si to sáhne do AppSettingsu.
vytáhne si tu dodatečnou konfiguraci a ta konfigurace je vám pak k dispozici. Je tady samozřejmě možný přes konstruktor si tam přidat něco vlastního, ale není to potřeba. A nad tím telemetry klientem teď můžu volat různý metody. Track exception za trackování výjimky, track event pro nějakou trasovací zprávu, track trace zase pro nějaký dodatečný informace. Tam se typicky dělá to, že vezmu třeba ten objekt, který jsem tam poslal, který mohl být nějak vadný nebo problémový a serializuji si ho. A ten celý objekt si pak pošlu do té application interface služby, jak si mohl podívat, co se tam vlastně stalo. Takže to je takový klasický způsob, jak můžete odchytit si výjimku a odeslat si nějaké vlastní telemetrie. Kdybych tam tohle neměl a měl jsem tam jenom tu metodu get error, tak tu výjimku mi to pošle taky. Ale už tam nebudu mít tyhle vlastní telemetrie. Tak druhý příklad, který tu mám, je volání nějaké služby. Zase pro zjednodušení, já tady volám homepage svýho blogu, volám tady pomocí web clientu download string, stáhnu si prostě tu stránku jako string, pak tady zavolám jenom nějaký dispose. To, co já můžu udělat, pokud je to cizí služba a mě by zajímalo, jak je rychlá nebo není rychlá, ono to umí teda by default sledovat závislosti, ale já tam můžu mít třeba ještě nějakou svoji vlastní logiku, chci tady měřit nějaký čas, jak dlouho to trvá, chci tam mít svoji vlastní metriku, tak tady mám obalení stopwatchem. Vytvořím si stopwatch, nastartuju si ho a zastavím si ho na těch místech, kde dělám měření, ať už je to teda nějaká ta cizí služba nebo třeba i můj algoritmus, třeba tam něco složitýho vypočítávám a chci měřit v čase, jestli ten algoritmus se mi zrychluje nebo ne, tak ve finále si odešlu metriku. Ta se jmenuje třeba moje metrika a pošlu si tam, kolik milisekund trvalo to zpracování. Pak zase v analýze na Azure jsem schopen si tu metriku najít a podívat se za poslední měsíce, jak se mění. Pokud nasadím novou verzi aplikace, není pak problém se podívat v tom datu, kdy jsem tu aplikaci nasadil. Vím, že jsem tam ten algoritmus změnil, můžu se podívat, jak se mi zrychlil nebo nezrychlil. Čili to je nějaký custom logování. Tohleto TC Flash, to tam je zase čistě jenom proto, abych tam tu telemetrii odesílal okamžitě. Já to párkrát ještě hitnu, aby nám to tam něco nagenerovalo a podíváme se na ten výsledek. Teď si určitě říkáte, jsem tady mluvil o tom, že tam těch telemetrií vzniká obrovské množství, že jich je tam někdy 10, někdy 100, 150. A teď jako bude to zatěžovat vaší aplikaci? Naštěstí ta vlastně infrastruktura té služby funguje tak, že ty všechny telemetrie se tam ukládají do bufferu, který se typicky odesílá po nějakém buď to čase, typicky myslím, že tam asi 30 vteřin, anebo pokud to množství těch telemetrií dosáhne určité hranice. Mám dojem, že je to 500. Neberte to úplně jako dogma, mohlo se to měnit. Je to konfigurovatelný. Ta služba, nebo řekněme to SDKčko a ty jednotlivé servisy, co tam jsou, zároveň reagují na různé události v rámci lifecyclu vaší aplikace. Takže pokud by tam mělo jít třeba ukončování aplikace a tak podobně, tak ono to dokáže odchytit a ten buffer vyprázdnit ještě předtím. Výjimky, HTTP requesty, všechny tyhle ty věci to dokáže odchycovat, dokáže se to navěsit na tyhle události a měřit je to. Tak ve finále teď si to zkusíme zobrazit. Doufám, že to tam budeme všechno vidět. Jo, máme tady nějakou výjimku, to vypadá dobře. Takže teď řekněme, že vím, že tam mám výjimku, která mi tam vznikla v poslední době, tak si ji můžu nechat zobrazit. Dostanu se na detail té výjimky. A okamžitě tady vidím, to jsem nechtěl, ale zrovna je taková. Chtěl jsem vám ukázat jinou. A budiš. Automaticky si mohu nechat zobrazit všechny telemetrie, které s tou danou výjimkou souvisí a já okamžitě pak vidím, že tam došlo třeba k nějakému HTTP callu, vidím, že tam došlo k výjimce a vedle té výjimky mám automaticky všechny ty trace informace, které jsem si tam přidal. Je to přesně to, co jsme vytvářeli tady. Track exception, track event, track trace. A mám to tady všechno pohromadě. Nemusím to nějak složitě hledat, můžu si to dát teď do nějakých souvislostí. Co můžu udělat? Se přesunu sem, vezmu si například ten call stack, skopíruju si do schránky, pokud mám Sharper Control ET, mám okamžitě ten stack, můžu se prokliknout na výjimku, na get error a nějakým způsobem analyzovat, jak to vzniklo.
A pokud mám někoho, kdo mi tu chybu opraví, tak můžu vytvořit work item. Mám tady automaticky napojení na Visual Studio Team Services, který mi teďka nefunguje, nevadí, nemám to napojený asi z téhle služby. Ukážeme si to na téhle. Můžu si vytvořit jednak připojení na Visual Studio Team Services anebo na GitHub. Je tam podpora pro obojí. Můžeme to ukázat klidně i na requestu, nemusím si tam nutně posílat výjimku. Použiju Create Work Item pro tu moji danou problematickou stránku nebo chybu. A aby jsme si to nějak poznali, tak napíšu tady moje chyba. Ale no tak. Dám odeslat. On mi to automaticky odešlo zase do Visual Studio Team Services. Pokud si to tady refreshnu, tak automaticky to ten work item přiřadí i na moje jméno, protože já jsem tam jako jediný. Vidíte, že mám tady přímo ten bug. Tak, teď se ještě vrátíme zpátky. Mám to skonfigurovaný, sbírají se mi telemetrie a teď ani nechci se dívat na ty jednotlivé výjimky. Jenom by mě zajímalo, jak si ta aplikace stojí, protože jsem to nasadil, řekněme, minulý týden a mě by zajímalo, jestli mi to tam všechno tak nějak jako funguje. Potřebuji nějaký jako pohled, takový jestřábí oko. No a to je tady Application Map. Když se podívám na Application Map, tak tady to sice moc nemám, ale můžete si všimnout. Mám tady jednu instanci AI Medis, což je ta serverová stránka. To jsme se dívali vlastně na ten kód v C Sharpu. Mám tady klientskou část, to je to, co jsme tam řádili na začátku v tom HTML, v tom layoutu. Pak tady mám availability, to je ještě předtím, když jsme si hráli s těmi testy dostupnosti a monitoringem. A pak tady mám tohleto volání. A tohleto volání to je ten web client, jak jsem tam dělal ten HTTP call na ten můj blog, miroslavolec.cz. Takhle to vypadá jako celkem nezajímavě. Vidím tady, že došlo k nějakým chybám, mohl bych si to otevřít. Co mi to dokáže říct hned v tuhle chvíli, že tam jsou nějaké konkrétní skripty, kde dochází k chybám, seřadí mi to podle toho problému a mohl bych to podle třeba té četnosti té dané chyby začít řešit. No jo, a teď si představte, že mám tady volání na nějakou teda stránku miroslavolec.cz. Řekněme, že je tam nějaká chyba a tady ta vazba je teď vadná. Je to moje služba a bylo by fajn vidět, co se tam vlastně stalo, proč tam třeba ta vazba je vadná. Takže můžu použít Update Map Components a on mi to rozhodí vlastně ty jednotlivé vazby a já jsem schopný podívat se až na úroveň té další služby, na tu, kterou jsem volal. Tohle je vlastně ten HTTP request, který jsme tam předtím měli a to, co vidíte tady, tak to je ta služba, ta webová služba nebo webová stránka miroslavolec.cz a zase tady vidím ty jednotlivé závislosti té dané služby. Tady třeba vidím něco červeně, je to komunikace s SQL serverem a pokud bych tady měl, řekněme, nějaké chyby, tak bych teď automaticky viděl, že teoreticky jako může být problém třeba při komunikaci s tou databází. Zase si můžete všimnout, že i ta služba má zase vazbu někam dál na nějakou klientskou stránku, zase to tam třeba komunikuje, mám tam zase například restový API a tak dále. Takže si asi dokážete představit, že pokud vytváříte nějaké microservices nebo máte celou řadu různých aplikací, které se mezi sebou volají pomocí HTTP požadavků a všechno to máte svázený pomocí Application Insights, tak jste schopni pak pomocí tady té application mapy se takhle dívat vlastně skrze ty aplikace, jak vám tam ty data proudí a kde třeba vznikají ty jednotlivé chyby. Tak, teď se přesuneme dál. Čas 15.41 znamená, že mám ještě 4 hodiny, 20 minut. Tak, přesuneme se dál. Řekněme, že jsme tady posílali ty requesty na tu stránku miroslavolec.cz, tak já vám teď budu se ukazovat nějaké telemetrie, které tam jsou sezbírané a k čemu je to dobrý. Co v tom portálu pak můžete ve finále vidět. Tak první zajímavá věc je analýza výkonnosti. Na to se budete dívat, když budete nasazovat nové verze vaší aplikace nebo když budete mít pocit, že
řekněme, nějaká vaše konkrétní stránka vám začíná fungovat nějak pomalu, má dlouhý response time a vás bude zajímat, jestli to nesouvisí s nějakou, řekněme, verzí aplikace, kterou jste nasadili. Takže tady se můžete pak podívat, vidíte tady jednak seřazené jednotlivé operace, říká se tomu operace, zase představte si to třeba jako action metodu v kontrolerech nebo nějakou konkrétní většinou stránku, službu. A krom toho seřazení se můžu kouknout i na nějakou konkrétní nebo si dokonce i vybrat nějakou množinu těch stránek, takže mě by třeba zajímal nějaký index, tak tady mám třeba blok/index, tak bych si tam mohl udělat pin, on mi to tam dokáže připnout. Mohl bych si vybrat ještě k tomu nějaký další stránky a takhle mi to tam dokáže do toho grafu cpát. Můžu se podívat na další časový horizont, to znamená, dáme si tam posledních 30 dní, aby to bylo zajímavější. Vypnu ten pin. Se dá takhle vypnout. No a teďka tam vidím, že tam došlo k nějaký větší změně tady v tom čase. No a tato změna, to vám prozradím, to je tím, že jsem nasazoval tuhletu aplikaci, že jsem ji migroval na ASP.NET Core, který běží nad .NET Corem. Ten response time se tam docela radikálně změnil. Kdybych chtěl vidět, jak moc, tak to, na co se teď díváme, je ten měsíc, to je ten dlouhý úsek. A já bych si mohl vybrat třeba ten poslední časový úsek a on mi to dokáže říct, jak se ten aktuální úsek mění vůči tomu původnímu. A řekněme, že tady vidím, že se mi nějaká průměrná rychlost, response time snížil, tady vlastně zrychlil o 94,3%. Ty procenta berete trochu s rezervou, protože ono je to tady pak i vysvětlený někde v nějaký nápovědě, jak to měří. Nedává to jako úplně popravdě smysl, protože když jsem si s tím jako hrál a díval jsem se na to zase z druhé strany, tak ono už pak tam vychází ty procenta mnohem zajímavěji. Teď se dívám na to, jak to bylo dřív pomalý. Jo, 485,9%. Nicméně je to taková hezká statistika. Kromě operací tam můžu sledovat i závislosti. Závislosti to znamená to volání na databázi nebo například nějaké HTTP requesty. Takže vidíte, že já tady mám nějaká volání na dofio.cz, kde si stahuju informace o bankovních transakcích, tam mám nějaký token, tak to nebudu moc rozbalovat. Pak tady mám SQL databázi, tak tu si můžu třeba i otevřít. Error retrieving data, to se občas stává. Kdyby to fungovalo, tak zase bych viděl rychlost, s jakou tam mám response time zase v čase a mohl bych sledovat i ty jednotlivé závislosti. Tak, to je performance. Další věc, kterou tady mám a kterou asi budete hodně používat, jsou samotné selhání. To už jsme si trochu naznačili. Co se týče selhání, sledujete buď to samotné operace, to znamená zase homepage, nějaká stránka se seznamem třeba produktů e-shopu a tak dále. A nebo se můžete naskoupovat přímo na ty konkrétní výjimky, které vám tam vznikají a ono vám to zase za určitý časový období dokáže vyhledat ty výjimky, které vám tam vznikají nejčastěji, které byste mohli teoreticky řešit přednostně. Samozřejmě s přihlednutím k nějaký business value. Ty výjimky si pak můžu zase otevřít, podívat se na konkrétní výskyty. Teďka ty nové verze umí sbírat i nějaké další profilovací informace. To jsem nepřipravoval, to demo, to už by bylo časově nestihnutelný. Zase vidíte, že tady mám teda nějaký HTTP request, který skončil 500. Vidím, že se to váže na konkrétní výjimku, byly tam volání do databáze, ty volání do databáze potížistický nebyly, ty dopadly dobře, červeně nejsou. Mohl bych se podívat zase na tu výjimku, vytáhnout si call stack a asi nějak dál řešit. Tak, od výjimek se přesuneme asi k té uživatelské, k těm uživatelským funkcím, které se tam teď poslední dobou rozvíjejí nejvíc. A já začnu asi tím, co mě teď poslední době nejvíc překvapilo, a to jsou workbooks. Udělám si malou odbočku. Krom toho, že my tady vlastně sledujeme ty data v Application Insights, tak k tomu ještě existuje analytický portál, který vám umožní nějakým rozumnějším způsobem si psát své vlastní konkrétní dotazy na ty vaše telemetrie. Ten analytický portál vypadá nějak takhle. Mám tady otevřený, předpřipravený nějaký hodně jednoduchý dotaz. To po levé stránce jsou konkrétní Application Insights služby. My teď pracujeme s touhletou jednou.
A tohoto, co vidíte tady vlevo, to jsou, nazvěme to dataset. Každý ten dataset, který tam vlastně vidíte, odpovídá nějakému typu telemetrie. Traces, requesty, když mi přijde požadavek na mojí aplikaci, exceptiona, to asi jasný. No a já nad tou konkrétní, nad tím konkrétním datasetem si můžu psát další dotazy. Výsledkem je pak buď to nějaká tabulka, se kterou můžu pracovat, nebo to může být graf, případně se to dá různě kombinovat. Teď, když mi vznikne takovýhle analytický dotaz, tak typicky ty data jsou nějak pro mě. Já se s tím můžu nějak pracovat, můžu nad tím uvažovat, co tam je nebo není, ale když bych tohleto chtěl předat někomu dalšímu k řešení, nebo bych chtěl někomu nabídnout nějaký podrobnější pohled o tom, co se děje v té aplikaci, tak bych mu musel ten dotaz nazdílet složitě. Což je možný, no, bych musel udělat třeba nějaký screen. Ty workbooks, který vám chci ukázat, dělají to, že oni vám umožní, a teď to budu nějakým způsobem připodobňovat, představte si, že máte Word, prostě obyčejný dokument, a oni mi to umožní napsat si tam libovolný text a vložit si tam ty samotné grafy, které mi vygeneruje tato služba v reálném čase nad těmi aktuálními daty. Ve finále to vypadá třeba takhle. Typický workbook. Ten workbook je předpřipravený. Je to analýza nových selhání v mojí aplikaci. Mám tady analýzu těch jednotlivých selhání, pak nějakým čase, jak se to nějak vyvíjí, konkrétní požadavky, jaké tam jsou trendy těch konkrétních výjimek. Když tady mám konkrétní výjimku, tak jak se zase mění a tak dále. Tohle to celé, co vlastně vidíte, to vám tam připraví Microsoft. Těch workbooků je tam celá řada, jich tam asi desítka. Ale zároveň vy můžete editovat nebo si vytvořit vlastní workbook a každou tu sekci toho workbooku se pak můžete aktualizovat. To znamená, tady to můžu editovat, ono se mi to přepne do Markdownu, můžu to přepsat do češtiny, můžu si tam připsat nějaký dodatečný informace, můžu si tam dát i vlastní grafy, takže mohl bych tady přidat analytický dotaz. Tady to po mně chce tady dotaz, tak já bych mohl jít přímo do té služby Analytics a pokud to bude fungovat, tak tady můžu přidat ten samotný dotaz na telemetrie a ono mi to stáhne tu tabulku. To, co jste viděli před chvilku v tom portálu, mám teďka v tomhletom workbooku. Zatím bohužel nejde s tímhletím workbookem pracovat tak, že by ho někde zveřejnil, že by se na to mohl libovolně kdokoliv podívat, nebo že by se to dalo poslat mailem. Pokud vím, tak e-mailem se to poslat dále, on vám přijde jenom odkaz. Je víceméně nutný, aby se tam zatím ten dotyčný, komu to posíláte, přihlásil. Bylo by fajn, možná se to i třeba dočkáme, že to bude možný nějakým způsobem nazdílet. Čili to je taková celkem nová užitečná věc. Co se týče prohlížeče a těch dat, které se sbírají těmi telemetriemi Track Page View, tak dostáváte k dispozici analýzu samotných uživatelů, odkud ti uživatelé chodí, jaký typicky používají prohlížeče, operační systémy. Je to takový jednoduchý pohled, který znáte třeba z Google Analytics, ale tohle berte jako víceméně jenom doprovodnou statistiku. Není to míněný jako náhrada za Google Analytics. Nicméně některé ty funkce, které tam teďka poslední době jsou, už se tomu i docela často přibližují. Takže tady jsou například retence, kdy v těch retencích se můžu zase dívat na to, mohl bych si tady vybrat i časový interval a můžu se pak podívat třeba na to, jak se mi tam ty uživatele vrací po týdnu, po měsíci na tu moji webovou aplikaci, jak se ti uživatelé chovají. Je tady možnost sledovat i různé funely, sledovat, jak ty uživatele dělají konverze, můžu sledovat průtok, to znamená, pokud ten uživatel je na stránce, nevím, třeba koupit si nějaký produkt nebo zaregistrovat se na školení, tak můžu sledovat, odkud ten uživatel přišel na tu stránku a kam odešel. A tak dále. Jednu věc, co vám ještě ukážu, která by se vám mohla hodit, kdybyste si s tím chtěli hrát dál, je API Access, kdy ta služba Application Insights má své veřejné API, restové API, které můžete používat, můžete ho konzumovat, můžete si pak ta data zpracovávat, vizualizovat v Excelu, v Power BI.
každá ta vaše Application Insights má Application ID a k tomu Application ID si můžete nagenerovat jednotlivé klíče. Ty klíče, když si vygenerujete, tak je nutný si je poznamenat, už se k ním pak nedostanete. Pak už si můžete maximálně smazat a vygenerovat nový. Když ten klíč máte, tak můžete jít na stránku Application Insights REST API, zadáte si tam Application ID, API Key a tady vidíte, že to po vás chce nějaký query. Zase můžu jít do té analytics služby, protože je to úplně to samé. Skopíruji si ten analytický dotaz, vrátím se do API Exploreru, zkontroluji si, jestli mi to funguje, mělo by to vrátit 200. A co teď můžu udělat, je, že si skopíruji tuhletu URL a tu pak můžu použít jako zdroj dát právě v tom Excelu nebo Power BI. Jako z důvodu času už to teď nebudu ukazovat. Bude to po vás chtít autentizaci a tenhle ten API key budete zadávat jako username. Použijete basic autentizaci, bude to chtít username a password. Password nezadáváte nic, username je API key. Tak jo. Ještě vám ukážu v rychlosti machine learning. My jsme si říkali, že něco to dělá na pozadí, něco to odhaluje. Výsledkem toho něco může být, může být třeba pak takovýhle e-mail, ve kterém vás to upozorní, že na konkrétní stránce jste měli za posledních 7 dní běžně selhání závislostí 3,6% a teď najednou tam máte 99,8% selhání. To se mohlo stát jakkoliv. Mohlo tam třeba dojít k nějakému špatnému correction stringu, že tam byl zadán, nebo tam se mohlo změnit URL služby. Jakmile dojde k nějakému takovému zásadnímu výkyvu, tak ta služba to odhalí a pošle vám upozornění. Typicky nejčastěji to právě na tady ty dependencies. Užitečný pak může být weekly report. Mám pocit, že v pondělí kolem 9. hodiny nebo tak nějak přijde vždycky report. Už to zrušili, jo, úplně. No, tak pojďme ušetřit minutu, abychom o tom vůbec nemluvili. Oni tam psali, jestli to máš naklikat sám, že to je lepší. No, oni... Jasně, no. Každopádně to byl docela hezký report, kde bylo hezky vidět, jakoby, co se mění, jak se mění výjimky, jak vznikají, celkem užitečný. Pokud nemáte těch aplikací hodně, protože pak to obtěžuje, pak to přestáváte sledovat. Tak a v posledních minutách ještě ukážu tohleto. Pokud máte Visual Studio Enterprise, my jsme se tam teda nepřihlásili, takže to není úplně, asi úplně všechno tam vidět nebudem, ale my jsme si tam posílali nějaké telemetrie z Visual Studia a teď zpětně, když už ty telemetrie máme v Azure, když je máme sezbíraný, tak můžu použít CodeLenses a tady vidíte, že třeba na tou metodou getError, na kterou jsme se tady pousmávali, tady máme 0 exceptions, to jsou ty lokální, a máme tady 4 live exceptions, že tam vznikly 4 výjimky živě. Používá to právě tu konfiguraci tady přes to Application Insights. Kdyby to fungovalo, tak se tam můžete připojovat proti různým Application Insights službám. Typicky máte testovací, produkční prostředí, tak to, co vy můžete udělat, je, že se tady připojíte například na produkční prostředí, nasadíte aplikaci a teď tady v téměř reálném čase uvidíte ty výjimky, které vám tam vznikají. Přes ty CodeLenses se pak dá i různě proklikávat, takže si můžu dát CO Live a to, co jsme si ukazovali doteď v Azure portálu, tak to můžete analyzovat přímo v tom Visual Studio. Jo, zase tady vidíte seznam těch výjimek, zase bychom se dostali na call stack a zase bychom s ním mohli pracovat dál. Je to úplně to samé. A sehal mi PowerPoint. Pomoc. Tak poslední, co bych vám chtěl ještě doporučit, tím, že ta služba Application Insights je tady s náma teď už asi 3., 4. rokem, ona existovala i předtím, ale byla součástí Team Services, tak za tu dobu, vlastně já jsem tu službu používal od samotného zrození, bych řekl, a prošla mnoha vylepšeníma. Teď aktuálně SDKčko, který je pro .NET, má 17 milionů stažení na NuGetu. Kdybychom si to porovnali třeba s Entity Frameworkem, tak ten má 45 milionů, samozřejmě od té doby, co se oddělil od .NET Frameworku. Pro porování Azure Service Bus SDKčko 10 milionů.
Azure Service Bus je jedna vlastně z nejzákladnějších a vůbec nejstarších služeb, které byly v Azure. A víte, že třeba ty Application Insights už počtu stažení předběhly. A ono jak by ne, protože ono v podstatě, když si dneska založíte nový projekt, tak automaticky se vám tam ty Application Insights, Insights nainstalují, takže ono to má svůj důvod. Kdyby vás zajímala tato služba více, chtěli jste se více ponořit do toho, jak ji používat legacy aplikacích, jak to funguje na pozadí, jaký je ten life cycle samotné telemetrie, tak vám doporučuji tyhle ty tematické přednášky, které jsem měl. Najdete to na stránce odkaž.mě/loguj. Jsou tam odkazy na YouTube, kde mám všechny ty videa historicky nějak seřazený a můžete si je pustit a nějak nad tím víc bádat. Kdybyste měli chuť se do Application Insights nějak víc ponořit, tak vám určitě budeme k dispozici. Můžete se na nás jako nahavit, obrátit a rádi vám s tím pomůžeme. Tak já už uvolním místo dalšímu přednášejícímu. Kdybyste na mě měli dotazy, tak vám rád poradím. Budu tady ještě k dispozici. Děkuji za pozornost.